ti pak děkuju, až půjde tvůj papír na zavě, tak se rozejde. Bojuju na zemi, Ráďo, na zemi, makej, za Lokenhovem. Prosím. A jdi po něm. Hned jdi po něm. A ještě ti ležel na zemi. Merčo, Veronika, Pitková. A jdi po něm. Když váhu. Na zemi, Ráďo, na zemi. Zkus to. Prosím ke stolku rozhodčím. Míča Šimon. Ružička Ondřej. Zkus ho. Váter Ondřej, děkuji. Zkus ho. Na tatame číslo jedna zvítězil Šrajn Dan. Za sedm, děkuji. Na tatame číslo jedna nastupuje Melmoka Lukáš, Trávíčková, Kotan Jakub, Žižko. Makej, zkus to. Mistr Richard, Trávníčková, Horák, Václav Mělník. Tatami dvě, zvítězil Přádný Adam, za pět. Nastupuje Zajvalka Ondřej Košíře, Dufek Martin Davle. Za tu ruku ho zkusí. Kačírek Vojtěch Žižkov, Miňovský Jakub Kulcová. Na tatami číslo jedna se připravuje mistr Richard Trávníčková. No, zaber. Valc Albert, Ben Václav, Šrajn Dan už se doprali. Ráďo, uklidni to trošku a vymysli, jo? No, to by mohlo... Tatami dvě, zvítězil... No, a na něj. Za deset. Nastupuje Kačírek Vojtěch Žižkov, Miňovský Jakub Kuncová, připraví se Soukup Martin Praha, Tatran Praha, Jelínková, Adela Hořovice. Zvítězil Vondráček Václav jedním bodem. Nastupuje Bobek Lukáš Báš, Elben Michal Mělník, připraví se Šťastný Matěj Žižkov.